Trenér 18 za sebou má úspěšnou základní skupinu, vyhrála všechny zápasy, tak jak tu základní skupinu hodnotíte? Tak co se týče včerejška, tak 16 hrála na menším kluzišti z Belgii, tak to byl takový zápas na rozehrání, aby si ti kluci na sebe zvykli. Dnešní den zůstávám teda hodnocení té 16. Zápas se Slovinskem zvládli velice dobře, Slovinci byli celkem houževnatý soupeř. A dneska večer už měli asi toho soupeře, který je tady ze všech nejtěžší, Francii. Velice dobře takticky zvládnutý zápas, samozřejmě v této věkové kategorii si nevyvarují ti kluci nějakých drobných chyb, ale celkově to zvládli velice dobře. Co se týče osnáctky, včera opět na menším kluzišti začínali s Finama, kdy ti Fini hráli velice slušně, brusili, bojovali, hráli takový trošku hokejovější styl, nicméně musím říct, že na nějaké drobné chyby, tak to zvládli taky velice dobře. Potom odpoledne jsme se přesouvali na větší hřiště do Roany, zápas s Velkou Británií, tam mám trošičku výhrady ohledně počtu obdržených gólů, nicméně ta útočná síla našeho mužstva je na takové úrovni, že jsme dokázali přestřílet. A dnešní zápas s Francií, ten zvládli opět velice dobře, protože Francouzi samozřejmě hrají ten inline celý rok, pohybují se na tom celoročně, jsou velice brusliví, obětaví, ale kluci to takticky zvládli a dokázali udržet nervy na uzdě. Když se ještě vrátíme k té 16, tu čeká zítra poslední zápas skupiny se Švýcarskem, v podstatě o první místo, tak co tam bude důležité? Tak bude důležité zase si zvyknout, že se přesouváme zase do té menší haly, zase si zvyknout na ten jiný rozměr toho kluziště a hrát si svoji hru, udržet chladnou hlavu a být na puku. 18 má základní skupinu za sebou, do vyřazovacích bojů bude vstupovat z nejlepší pozice. Budete hrát proti Belgii, tak víte, co od ní očekávat? Tak tu Belgii jsme samozřejmě viděli, samozřejmě kluci k tomu musí přistoupit poctivě, nesmí nic podcenit a v klidu ten zápas odehrát a připravit se na večerního soupeře na semifinále. Jak je pro vás třeba osobně nebo pro kluky náročné tohle, když hrajete tolik zápasů a ještě když vy se musíte přesouvat mezi těma oběma kategoriemi? Tak náročné to samozřejmě je, hlavně pro ty kluky, protože po každém zápase si balí tu výzbroj a vozí si ji sebou a suší na hotelu, po případě, když je pěkné počasí, tak venku. Jo. To je to nejnáročnější, co se týče těch přesunů pro ně a těch balených věcí.